Dobře to udělal. Ne, dobře to udělal. Věď!
Před bránu, Kristý. Jsi schovaná, Kristýnko, jsi schovaná. Olivere, souboj, souboj. Jedem, jedem, jedem. Tak zase no. Máme, musíme být. Jo, před bránu. Peťo. Neschovávej se tam. Vylez, teď tak. To je ono, hledej si ten mlež. Čákovice. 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 Klid, ještě 3 minuty. Marta, dobře, pojď na bránu. Tak, dobře, pojď, Oliver, dopředu. Pojď, Ale
kasík nemusí rozehrávat všechno. Už jste se báli remízy, ne? Чего вы?